střel někdo ještě víc odleva? No jo, střílí, no. Je? Tak čekáme na ně, no. A jedna bance je tam, a druhá na kraj. Na lajce, jo. Aha, tak jdeme na tu bance, co je sama volna. To se jeden pokud se potřebuje. Jo, jo, před náma. Vpravo. Jo. To ne. To je tady. Dead. A někdo byl na hoře. Nahoře. Dead. Yeah. Začím se. Druhá bomba teda možná. No jo, se vrací z extraktu asi. Yep. Tak, pojď všichni tři za ručičky. No, litro měl. Co jsi to předtím za to neříkal? Najednou mít litro první řek? Jde. Takže někdo vpravo, ne? Jo, někdo přímo. Dole. Okay. Zač... Venku, aha, za bránu. Otvírá bránu. OK, tak ať vejde dovnitř klidně. Má bomble, co? Hit. Dík. Jsem pomalou rychlostí strafnul ten bolt, co na mě letěl. Čisto. Jo, to bylo dobré. Tři lidi vyří na dveře, vole. Bomble zběhne. Now you fucked up. Zabil jsem ho, ale... Ještě někdo? Někdo tam je. Vypadá bíle. Tady co byla socha. Máme jenom dva. Jo. Ok, zapalím. Oberte se... No. Tam přebíhají k Gostíkovi. Ty vole, jsem ztracený. Kroky ke mně taky? Jo, už tady někdo. Jsou rozdělení. Kolem mě běží dva. Já ti tam můžu pomoct. Černok už v léru. Okay. Doprava. Santa. Kručko bylo kde? Sorry, teďka nemůžu. Učíklo. Jedna dead tady, Santa je tam. A toho třetího tam někde vy. Třetí je někde tu, no. Bren, bude na moc zase někde. To jde tam, to je zabít. Červený tady je, soka. To bude vlastně z boku asi. Dead. OK, zapalíme, kdy nevím tam lanternu. Od mostu. Já mám tady. Od mostu, jo, OK. Kde jsi zabil? No ty zabít toho svého, ne? Oni byli spolu tady ti dva, co jsme zabili my. No, to on byl daleko. No, ta nebyla moc blíž. Mm.
jsou tady z té věže. Okay. Už se toho posledu dělám. Okay. Co tady? Ta potem? Tam na druhou stranu. Pojď za námo možná. Silencer. Prosím, co? No, střeš. Mezi náma je velnice, okno, okno. Dobře, pohyt, díky. Střecha, střecha. Skočil. Dead, a ještě veku, tady. Jo, koukám. Vidím. Na zem nejdu, vylečil se. Okay. Jsem ten jel. Dva hit. Dva hity. Můžu dát damage? Dead, dead, dead. Nice. To zabil ten barel nebo co? Asi jo, já jsem to... ...do, do barelu, ale nic to nedělal. Aha. Já jsem tam hodil frag bombu, tak to asi odpojilo. No to možná obcházejí zleva, ne? Na extra. Jeden je furt tady, 210. Vpravo se brodí. Že, dva tady jsou. Nic. Zaplo to. Sám nebo co? A jsou tam tři furt bacha. Stejný směr skoro. Na jihu, kolem plotu doleva doprava. Spark s pistolem. Hit doprava. Kde byš? Stranej kanát. Tady mu pojeme tu vpravo. Okay, hit vpravo, automat. Hej, jenom přímo tady za budovou. Vpravo se brodí. Jdec vpravo. Jeden vlevo, vlevo hodně. Jdec, poslední tady, tady. Okay. Doleva, doleva, značky doleva. Hit. Dva hity. Nemám ammo. Ne, já vím. Dostal hit. Nádhera. Springfieldem, Scottfieldem a přežil. Čisto. Bacha, tady, další tým. Nebo to byla větev? Jo, je tam. Je tam, je tam. Je tam. Dole. No, na dvou si někdo. Někdo byl už blíž mě na kolech. Tak. Smysteček. No, rozdat. Ten tady měl poison. Jo. Jsou blízko. Tak. Hit. Dead, jedna. Hit. Automat. Ok, házím, nejdu. Kterou se healovat. Ty se lečím. Ok, taky. Někdo dostal hit. Jeden dead. Ještě tam automat dostala je. Hit ženská. Hit. Dead. Nice. Trio dead. Nice. Mazin. Nevím. Automat, tak si někdo. Zatím dva. Partikl nadle. Co měl k tomu aplikat? Aplikat si vezmu, kafa, mluvím. Už jdou, už jdou. 180. Tady. Jsem začít granátama? Tady, vpravo. Je dostal. Hit.
Ne, u věže. Škoda, uteklo. Vlevo, vlevo, blízko. No, no. Hit. A mám grát. Grát na tým! Set. Zadu. Od věže někde? Jo, ale. Ty dynamitem. Yes. Dobré. Čupni se, čupni se.